Takže čau, já vás vítám u dalšího videa a dneska to bude vlog z koncertu jednoho z mých nejoblíbenějších zpěváků, Alice Coopera. Já nebudu nic zdržovat, teď za chvilku pojedu do Pardubic a vy si užijte video. Takže jo, já jsem v Pardubicích a za mnou už je hala, tak pomalu půjdu do haly. Tam někde za mnou je hala, teď na ně ukazuju. Tak jdu do haly, pomalu ale jistě, nebo ne do haly, spíš k hale jdu.
Je po koncertě a už to hold rozebírají, jo? Tak jo, je po koncertě, já čekám na vlak dom a pro tohle video to bude asi všechno. Doufám, že se vám video líbilo, pokud to, tak dejte like, případně odběr a u nějakého dalšího videa ahoj.